Ano, a nyní vidíte platný time, takže v tomto duchu by ten závod měl od... Kolik je týmu? 26. To má krásný časy, protože pro Rodeo asociace vypadá to velice dobře. I toto je platný chyt. Aj, bohužel. Eliška sice zalasovala, ale bohužel neudržela to laso, nepřikurtovala si to laso k hrušce svého sedla, takže bohužel, no. Můžeme vystartovat, všechno je tentokrát OK, tak pojď Slávku. Bohužel, ale to vypadá. Ale rozhodčí stále praporek, ale bohužel. No.